Ano, Petří tady není samozřejmě. No to jde Praga, aspoň to aspoň slyšet v tom. Jo, jde. Takže drž hubu. Takže staré lidi můj jméno je Petr. Moje Martin. Můj Pavel. Virus. No, Znovu! Takže staré lidi můj jméno je Petr. Martin. a Virus. A dneska tu máme Marshmallow Challenge. A máme tady každý 14 marshmallowů. Že jo, Martina? Ano. Jsme to tady pečlivě rozdělovali. A můžeme se vrhnout do toho. Jde to od Pavlíka až ke mně. Takže Pavlíku může začít. Čau Jany. Ale musíš to mít v první puse a pak říct. Chubby bunny. Tak. Chubby bunny. Čau Jany. Musíš, až to budeš mít v puse, tak říct Chubby bunny. Chubby bunny. Chubby bunny. Dělej. To je dobrý. Čau Jany. Chubby A tady bunny. někdo se vám ukáže, kolik máme. Tady někde. Chubby bunny. Dělej. Člověk nemůže vůbec. Čau Jany. Chubby bunny. Ty křeče. Nedáme. No. Chubby bunny. Kvetři. Dan. Chubby bunny. Dan. Co děláš? Nechuj. Jdi Martina. Chubby bunny. Postukni, nenosí. No, dá už? Jo. Teďka, on dal už. On už dal. Aha. Přesně. Chubby bunny. Ty ne! O. Ty vole, no víš to zuby. Co? Dan. Chubby bunny. O. Chubby bunny. Chubby bunny. Nechal jak dala. Takhle to vypadne, když máme ty do sebe 14 marshmallowů. Takže s Martinem jsme to dali. A znovu ne. Martin tam to blije. Je to docela hardcore, protože nadspat 14 marshmallowů do toho. Že to vůbec nejde. Tak my vám ještě ukážeme, co po tím zbylo, jako. Takže... Tady takový to je moje, no.
Asi budeš mít upatlaný foťák. Takže tady je jeden marshmallow, nešahni na to. Tady druhý marshmallow, tady, a tam. A ještě tady. No. Co já ti ho fakt utřu? Však to utřem tím. A, tak. Ještě. Si pojďte sednout. Paviku. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. A jestli se vám nelíbilo, nezapomeňte dát dislike. Není to na můj channel, takže mu to nevadí. A když ještě nemáte u Viruse odběr, tak dejte odběr. Hlavně nedávejte odběr, prosím vás. A možná dneska ještě bude nějaký challenge. Nevím jaký. A jaký bude. Tady. Bazén. Možná ještě bude nějaký záznam, jak se koupeme. A možná ještě někdy bude nějaký challenge, třeba z kořicové challenge, to je hardcore. Jsem už zkoušel. Ne, kakao ne. Skořice challenge a my se s vámi loučíme pro tento challenge a zatím čau. Čau. Dělej,